Ahoj, Broňa, Skyrim. Jak jsem slíbil, jdem na to. Ale na to bude muset být všichni. Těžce vyzbrojení. What the hell. Nestýďte se. Konečně někdo přistál taky. Zemi! Plaze! That will teach them. Co, duše nebudou? Já už je mám oboje. Co by ne. Za náma. Přežili jsme. Za pomoci všech zúčastněných. Ale k tvaru. Ale přežili jsme. OK, čeká nás poslední vejšrajn. Ten je takřka na konci velmi dlouhé do cesty. Skrze spoustu falmrů. Pojď. Tam nejdu sám. Léčivý poušny berem. A kde jste všichni? Co to tady za anarchii? Thank you.
Vedle. Rána spadla. Nevybavuji, že tady něco je. To nevadí, to mě nezajímá teď. Vedle. Pořád vedle. Tady je obr. Kde je ten můj atronár? Proto. Nevím, jak jsem přežil. No, nějakým zázrakem. To není důležitý, přežili jsme. Vítej, sráno. Wow! Wow! Jaký drsoň. Warmonger. Nechte nás projít a nikomu se nic nestane.
První pasáž máme skoro za sebou. Au, au, já nic, já muzika. Oh, teď se mi to celý zaseklo. Přímo mezi vás. Další takový. Jsou ty drsoni. Co mě tuhle rozsekali, jak malýho kluka. Ups. Jaký healing. Se tam nenudíte? Rána samozřejmě spustí pásty. Si jinak nedopadne. Kde jsi? Říkám pšt, neslyšel vás? Hajzlík. Vůbec. Vidíte ho? Jo, kamaráde, kdybys nás byl býval pozval na čaj radši, mohlo to být jiný. Ale tu ty ne.
Sarà una pozor pasp. Ok. Who's there? Uragoloka. Scusam? Se nemůžete ztratit, ty odbočky sice tady jsou, ale jděte furt za nosem, čili za šipkou. Tak jsi obyčejný farmer, ty nejsi nebezpečný. Ty s těma svýma průpovídkama taky bys mohla ale občas pomoct, jako jo. Jo, tady se vždycky ztratím. Tady se přiznám, tady se vždycky ztratím. Já se pak zase vždycky objevím, ale nejdřív se ztratím. Nicméně já se tady rozloučím a pokračovat budeme v příštím díle. Broňa se loučí zatím. Ahoj.